Příjemné informace, vy, co zrovna posloucháte, a jdeme vybírat. Je středa 21. května. Klik vyvěsti svědectva. Výběr je vývod, že? A dáme dneska $118. Dáme to na U. Padať zajávku. Objednat. Klik. A máme to objednané, zapsané v historii. Dneska investovalo 73 704 účastníků. A vy víte, že vybíráme z toho, že máme tým, to je jedna možnost, takže vidíte, kolik mi to tady udělalo od 6.4. No a druhý máte z toho, že si zainvestujete a i když ty procenta dneska nebyly nijak vysoké, od 0 do 15% máme denně, přesto ta suma je příjemná. To je z vlastní investice. Takže máte dvě možnosti vlastně tady zisku, aby vám ten Best Invest pomáhal naplno. Může se vám stát, že jdete naplnit balanc a přitom se vám neobjeví suma na balancu. Co dělat? Kliknete na Bčko a tady pod těmato vykřičníkama si najdete vždycky odpověď na tu danou otázku. Většinou tam píšou vnímání, tak to je dost důležité, to si studujte. A píšou, komu se na balancu neobjevil vklad, klikněte tady na ten link a podle návodu stručně vyplňte, odpovězte a odešlete. Všichni to tady máte, jo? Věřím, že mezi náma nejsou takoví divočáci, aby dělali zbytečně chyby, potom se to zbytečně dohledává a ty peníze radši můžou pro vás pracovat. Radši, jak se říká, 3krát měř a jednou řeš. Nejdřív se to naučte a pak to proveďte. Je to velice jednoduché. Ale technika může zazlobit a může se stát, jo? Tak řešení je tady. A hned od mého prvního výběru, který jsem udělala 8. dubna a dostala jsem ho na Perfect Money 10. dubna, tak jsem vás upozorňovala, že tyto odfajflé zelené zajávky budete mít moc rádi, jo? Protože jak se vám to tam objeví, tak už máte peníze na Perfect Money. To vy už víte. Takže toto se objevilo v neděli mému sponzorovi a bylo mu posláno vlastně $7,000. Začal zhruba tak o ty 2,5 měsíce dřív než my a začal nabízet a vytvořil si menší tým. No a takto vlastně mu Best Invest vyplácí. A samozřejmě zkuste vydělat jinde 140 000 korun a ještě tak, že vlastně má vytvořený základ a může si vlastně zase za nějaký ten den vybrat opět zajímavou sumu. To Best Invest umí. Takže toto máte vlastně ofocené z jeho Best Investu. No a toto je z jeho Perfect Money. 18. května 2014 byla neděle. A z tohoto čísla U Perfect Money 56 54 457 a vy víte, že je to Best Investové číslo dolarové, mu vlastně přišlo $7,000 v neděli. Moc pěkné, co říkáte? Kdo má zájem se zdarma zaregistrovat, kliká na link pod videem, otevře se stránka, klikáte Registrácia a vyplníte všechny červené vykřičníky a vyplněme přezdívka, heslo, opakujeme heslo, poznačte si to do deníčku, Gmail, jméno, příjmení, váš mobil, Skype jméno, kdo nemá, napíše nemám,
sem dávám přezdívku, tady se opíše ten kód, zkontrolujete si, jestli máte správného sponzora, tady to jsem já, můžete si nastudovat pravidla, klikem na to růžové a potom odklikneme čtvereček, klik registrácia. V tomto prostoru vám potom naskočí hned autorizace a ta se dělá tak, že vlastně si vjedete na té stejné stránce sem na ten kabinet a vyplňujete si vlastně to heslo, přezdívku, tady heslo, no a klikáte v ID a to je hotová autorizace a je to. Rozhodně, dokud to jde, se vám vyplatí zaregistrovat si i pár lidí pod sebou, že vy víte, že z toho máte 20%, nastavíte si marketing. A můj sponzor se na mě vůbec nezlobí, protože toto jsem mu vlastně vydělala já. Takže to má smysl. Mít takový maličký tým. A hlavně si pospěšte, aby ta registrace byla rychle, protože kdo je registrovaný, tak už prostě v tom Best investuje. No a vstupuje tam s nulou, že? Zatím vklad tam nedal a registrace může být hotová. No a ještě jedno info, kdo má zájem o program, nazvala jsem to Bohatnu od nuly, protože když se zaregistrujete do Bestu a nic tam nedáte, tak tam máte nulu, že? Tak kdo má zájem o tento program, a napište na červánky B seznam.cz mám zájem o program Bohatnu od nuly a uveďte tam jméno svého sponzora. Možná, že ta moje nabídka se vám bude líbit a může vám pomoct vkladu do Bestu. A Best už potom pro vás bude pracovat tak, jak pracuje pro každého, kdo je zaregistrovaný a pochopil tu investiční možnost.